Tak dneska to bude takový malý vlog. Už jsem na normálním pokoji, jak vidíte. Už nade mnou nic nesvítí. A taky mám dobrý výhled. Nebudu to prodlužovat a ukážu vám to. To má tři sanitky z Moravských Budějovic. A tamhle to A1, taková ta hnědá budova, tak tam jsem byla na ORL. Dále tím tunelem jsem jela. Tamhle. Teď jede další sanitka, ale to už není z Budějovic. No. Takže tak. No, tady je moje postel. Hned u okna. Tady je volna, protože nikdo tu se mnou není. A kde je stůl? Tady je skříň. Tak tady to rozsvítím. A tady je koupelna. Umývadlo. Záchod. Jsem sprcha docela fajnou a lepší než tam na EEG. No ale pěkně jsme se vyměnili. Tak tady je pokoj číslo 5. A tam už jste po na video EEG. A tady je chodba. Pěkně dlouhá. No. Takže tak. A jinak doufám, že si sestřičky na mě zvyknou a já na ně tady. No tady je další budova. Máme porodnice. To je S. To je porodnice. Na S-ku. No tady jdou studenti z praxe, nebo spíš na praxi. Uvidíme, kam půjdou, ale spíš na praxi, protože jdou za uklízečkou. Jo. Procházím, tamhle jde policajt. Se s vámi loučím, tak když tak dejte like, dislike a odběr. Takže ahoj.